Co ty na to? Určitě mají. Čím jsou třeba pro tebe kouzelné? Hlavně tím, když napadne bílý sníh, vůně vánočního cukroví. Líbí se mi také kouzelná světelka, která můžeme pozorovat už od listopadu na krásné ulicích. Pro mě jsou kouzelné zas tím, že je pohoda, klid, všichni se mají zase rádi a hlavně nás čeká dlouhé nic nedělání, vánoční prázdniny. Vánoce mají své kouzlo, to je pravda. Když však přijde jejich čas, měl by k tomu kouzlu přispět aspoň trochu každý z nás. Zaposlouchejte se nyní do zpěvu koled v podání smíšeného sboru. Černej vystupuju, ano.
rostu před síní. A pak běda marně hledá kapra pod skříní. Naše teta peče léta na Vánoce, Vánočku. Nereptáme, aspoň máme něco pro kočku. Jo, Vánoce, Vánoce, přicházejí. Vítejme, přátelé. Porovce, Vánoce, Vánoce, přicházejí. Časné a veselé. Bez prskavek, tvrdě slávek, na Štědrý den nelze být. A pak táta s minimaxem zavlažoval byt. Tyhle ryby neměly by maso mít i samou kost, říká táta vždy, když chvátá na pohotovost. Jo, Vánoce, Vánoce, přicházejí.